Fotbalová klání s velkým nasazením, sportovní dravost i dobrá nálada. To všechno bylo k vidění na 5. ročníku poháru Josefa Masopusta v Jičíně, kde se utkali nejlepší středoškolské fotbalové týmy z celého Královéhradeckého kraje. Právo účasti má každý vítěz okresního kola, takže je tady 5 mužstev, 5 okresních vítězů. Jičínský Hlepařovo gymnázium, z Hradce Králové gymnázium Josefa Kajetána Tyla, a okres Náchod tady je střední průmyslová škola z Nového Města nad Metuji, Trutnovsko reprezentují gymnazisté z Trutnova a Rychnov obchodní akademie Kostelec nad Orlicí. Pohár Josefa Masopusta je velmi oblíbenou záležitostí mezi středoškoláky v celém Česku. Za školní tým mohou nastoupit studenti denního studia a hraje se podle pravidel Fotbalové asociace České republiky. Myšlenka poháru je spojena s ikonou českého fotbalu Josefem Masopustem. My jsme s panem Masopustem spolupracovali posledních 8 let jeho života v své podstatě a v roce 2011 jsme přemýšleli, jak vlastně udržovat jeho přínos světovému fotbalu v očích veřejnosti a mezi mladými zejména. Takže jsme vlastně vymýšleli, jakou formou propagovat jeho myšlenky a jeho charakterové vlastnosti. A vymysleli jsme tedy, že uspořádáme projekt Pohár Josefa Masopusta pro střední školy v republice, takže dnes se nám hraje téměř 80 okresů v republice. Fotbalovou akci podpořil Královéhradecký kraj. Tak samozřejmě kraj podporuje mnoho sportovních událostí a tato aktivita, to znamená fotbal mladých, je jedna z těch velkých aktivit, který kraj podporuje záštitou a samozřejmě i finanční částkou. Bez těchto věcí by se ten sport nerozvíjel. Vidíme zde v podstatě ten přínos, že mladí lidé, kteří dneska nenacházejí třeba ke sportu vztah, tak ho ještě tady podchytáváme. To znamená, jsou to střední školy, jsou to vlastně študáci do 18 let a ještě v této době vidíme myšlenku podchytit jejich zájem o sport. Nejúspěšnějším středoškolským týmem se v Jičíně stali fotbalisté gymnázia J.K. Tyla z Hradce Králové. Vítězové krajských finále mezi sebou sehrají mezikrajskou kvalifikaci, aby se 6 nejlepších týmů utkalo v republikovém finále, které se uskuteční v druhé polovině května, a to na pražském stadionu na Julisce.